Pouťová pecka, to je název už tradiční bartolomějské pouti, která se v pecce konala ve dnech 23. až 25. srpna. Spolek Bezdružic uspořádal už 9. ročník. O tom, jaká pouťová pecka letos byla, jsme si povídali s jedním z organizátorů, Honzou Murdychem. Já myslím, že se nám to zase krásně povedlo. V pátek jsme začínali koncertem zdejší kapely Náhoda. No a včera od rána jel kulturní program, řemeslný jarmark a nějaké poutivové atrakce tady na náměstí. Bylo tady spoustu lidí za krásného počasí a myslím, že se to všichni náramně užili. Aspoň, že ta láska na vsi je zatím neskažená městem plná. Přirozený krásy, my se milovali celý den. Na seně i za stavem, v kostele či na poli, když kolem řvali traktory. Máte už v hlavě plány na příští ročník? No pouť příští rok samozřejmě bude, budeme muset podívat do kalendáře, jak to vyjde s tím Bartolomějem, protože pouť se vždycky pořádá podle svátku svatého Bartoloměje, který mu je zasvěcený kostel tady na Pecce. No, ale ještě jako na Pece nekončíme, ono to nebude dlouho trvat, na Hradě ještě proběhne několik akcí a je to 14 dní a 3. září na nádvoří bude vystupovat Dagmar Pecková s Nosticovým kvartetem, takže taková drobná pozvánka. Tak tedy, tady je ta říše mocného Kašpara. Kam se podívám, všude pusto, pusto a smutno, jako by tady vládla jenom smrt a tma. He, pane Kašpar nemá o nás ani tušení. Bloudí někde po lesích a sbírá bylinky na ty své čarovné lektvary. Co pak, synáčku, hledáš? A jak ses dostal až sem? Nevíš, že přísně trestám každého, kdo sem přijde bez povolení? Ne tak zhurta, pane. Já hledám službu a chci se zeptat, jestli byste mě nepřijal. 3 dny veselí si během pouťové pecky všichni dokonale užili. Na své si přišli dospělí i děti, milovníci hudby i dobrého jídla a pití. Pouťové atrakce byly neustále v provozu a v dětských dílnách vznikaly dárky na památku. Také počasí bylo krásné po celou dobu. Jak to organizátoři dokázali, to byla otázka opět na Honzu Murdycha. No, počasí to má tady na Pece na starosti samozřejmě Krištof Harant. Tam nahoře je prostě za dobře, s náma je taky za dobře, takže vždycky, když potřebujeme, tak se to prostě vydaří a je to dobrý.